Takže čo zvíte, takže víte vás budu čaši vede, dneska vás trocha pozývám na omegle, takže 12.00 přijďte na omegle a ať to sviští a u nás je, že tolik teď nevychází videa v podstatě už den nebo dva, tři, ale teď jsem zrovna jsem natočil dneska tři videa, které vydám, nikdy nevím kdy, ale v podstatě už to ještě musím se stříhat, samozřejmě budou zepku. Samozřejmě čekejte, že v podstatě, no, takže v normálně přijde na omegle zase jak minule. A jak mě spoznáte, jo, spoznáte mě tak, že budu mít v podstatě na hlavě nějaké tady tričko, vidíte tak. To uvidíte v podstatě, jak budu, a poznáte to samozřejmě podle hlasu, jako samozřejmě WTF, takže přijďte určitě. A vy se zatím mějte a já jdu ještě předtím omegle něco natočit, jo, nějakou gamesku, a zatím čus.